abychom tím slovem vždycky krásně oslovili, jak v soukromém nebo profesním životě, toho dotyčného partnera při různých situacích, v jakých se ocitáme. Rád bych připomněl jednu krásnou antickou myšlenku, která říká, řeč jest obrazem vašeho ducha. Jak promluvíte, jak se představíte, jak podáte ruku, jak se ukloníte, chtě nechtě o sobě něco prozrazujete. První dojem je velice důležitý. Proto bych doporučoval vždycky mluvit srozumitelně, přesně, jasně, jednoznačně. Přeji vám hezký dobrý den. No a Markétko, to je chyba. Vy jste to řekla velmi, velmi rychle. Měla byste dodržovat kvantitu a kvalitu jednotlivých hlásek. Pojďte ještě jednou a řekněte, přeji vám hezký dobrý den. S vaším osobitým úsměvem. Pojďte to zkusit. Přeji vám hezký dobrý den. A teďka to řekněte rychle, jako to bylo předtím. Přeji vám hezký dobrý den. A teďka jak to má být? Přeji vám hezký dobrý den. Vidíte ten rozdíl? Čili ta kvalita jazyka českého je velice důležitá.